Ahoj, zdravím vás z prověrky Passatu B8 4x4, 2 litr, 140 kW a výbava Highline. Ahoj kamarádi, já vás zdravím. Dneska si ukážeme prověrku Passata B8, 140 kW, 2 litr nafta, DSGčko, pohon 4x4, takže určitě zajímavý auto a pojďme si ho ukázat. Studený start v pořádku, nebo spíš relativně v pořádku. Takhle jak už je motor zahřátý, protože už tady nějakou dobu jsem, tak zní naprosto v pohodě a zdravě, ale při tom studeném startu z vršku motoru se ozývalo takový dost nepříjemný klepání. Může to jít od střikovačů, těžko říct takhle, co to zhruba může být, ale rozhodně tam byl nějaký pazvuk, který k tomu motoru úplně nepatří. Máme tady rušičku KUN, která jde slyšet, nám tady prohvízdává. Co se týče laku, tak jedinou lakovanou částí máme tenhle ten levej zadní blatník, kde jsou hodnoty rozstřiku, nikam dál to nešlo. Zkoušel jsem samozřejmě proměřovat i vnitřky dveří, i vnitřky zadního sloupku, tady ukázal nějakou rozumnou hodnotu, která tady má být, a všechno je původní. Takže nemám potřebu si myslet, že to bylo něco většího, spíše se jedná o to, že tady byla nějaká lehká odřenina na hranu toho blatníku, jinak ostatní části jsou původní. Znova jde tady zase vidět hrana lakování, myslím si, že na tom videu to taky rozumně vidíte, že nic velkého to nebylo. Tohle je trochu klasika, když se často nastupuje, hlavně děcka, opírají o to nohy, vydřou vlastně to tisnění dveří, pak to takhle vypadá. Auto má elektronické tažné zařízení, které jsem zkoušel a je v pořádku. S autem se tahaly nejspíš nějaký kola, jak vidíte, tuhle tu třetí SPZ-ku, která je standardně vydávaná právě na nosič kol. Takže samozřejmě u výbavy Highline nesmí chybět elektronický pátý dveře, jelikož se jedná o verzi 140 kW, tak tady máme adeblučko, je to verze 4x4, na autě máme krásné zimáky, zadní kotouče OK, jsou povrchově orezlé, ale myslím si, že nějakou delší jízdou se to obrzdí, zadní destičky mají zhruba 70%, přední kotouče, jak vidíte, taktéž vypadají velice hezky a zadní destičky mají 80-90%. Jak vidíte podle těch čárek, tak poznáte, že vlastně pneumatiky jsou zánovní, mají opravdu velmi hezký vzorek. Jak jsem v úvodu řekl, jedná se o výbavu Highline. Celkem mě překvapuje, že výbava Highline nemá v základu sklopný, elektrický sklopný zpětný zrcátka. Auto je z roku 2015, na to má 167 000 km. Vzhledem k tomu, jak vidím, jak auto je opoužívaný, tak nejspíš jezdilo kratší trasy. Vidíte ten volant úplně hladký. Buď to kratší trasy, častá jízda, nebo majitel předtím ručkoval.
Podívejme se na hlavici řadící páky, trošku se zaostří, vidíte, jak je poškrábaná, nejspíš nějaký prstýnek, něco podobného. Spíše to bych vám chtěl ukázat, co jsem nikdy neviděl u těch aut, tak je popraskaný tady ten dekor kolem řadící páky. Auto je původem z České republiky a vzhledem k tomu, jaká je dokumentace k autu, tak nemám pochyb, že by auto nemělo kilometry, který má mít, ale rozhodně tyhle ty věci u aut prostě v těchto těch kilometrech nebejvají. Těžko říct, co to může znamenat, jestli to někdo nějak neodborně sundával a popraskalo to, netuším. Jak jsem říkal, ten volant taky si myslím, že na tyhle kilometry může vypadat lépe. Auto si vybral klient, tady ten dekor poškrábaný, to je prostě klasika. On ten hliník je hrozně měkký, takže do toho každý dotknutí prstínkem dělá okamžitě vrip. Jak jsem říkal, hezká výbava, líbí se mi, že tady je například vyhřívaný volant, i když konkurence tyhle ty věci nabízí už dávno a u mnohem menších výbav, automatický parkování. My se jdeme s autem svíst a uvidíme, jak bude fungovat. Takže, jelikož jsem byl na projížďce s prodávajícím, tak nebyla možnost to úplně za jízdy natáčet. Zatím ty prodávající nemám takhle vycvičený. Ne, dělám si srandu. Pokaždé to prostě nejde. Co se týče jízdního projevu toho auta, DSGčko řadí, jak má auto, mám k němu takovou lehkou výhradu. Na to, že to je 140 kW verze, tak na můj vkus to auto prostě nejede. Myslím si, že kolikrát ty 110 kW verze jedou líp než tenhle konkrétní kousek. Ano, zkušenost je taková, že ty 140 nejsou o moc lepší nebo výkonnější než ty 110, ačkoliv to na papíře vypadá jinak, tak v reálu ty 110 jsou téměř totožné s těmi 140 kW verzemi, ale tohle auto prostě nejede. Může to samozřejmě souviset s něčím tím, jak jsem slyšel při tom studeném startu, nějaký to lehký poklepávání z vršku motoru, kovový poklepávání, těžko říct, prostě napíchneme auto na diagnostiku, zvedneme si ho a uvidíme, třeba něco ještě dalšího objevíme. Ještě jsem zapomněl zmínit jednu velmi podstatnou věc a to je, jelikož se jedná o čtyřkolku, tak je potřeba během té projíždky vyzkoušet čtyřkolku. Já to dělám vždycky takhle, že poprosím prodávajícího, ať si sedne za volant, jedeme na nějaký místo, který je kluzký, ideálně tráva, ale tak rozumně, abychom to auto samozřejmě nezašpinili, a poprosím prodávajícího, ať si sedne za volant, ať tam dá prostě plný kotel, ideálně do zatáčky, protože jakoby vytočit kola, protože v tom rejdu to auto se víc sklouzne. A vzhledem k tomu, že tady máme systém Haldex, který se připíná ve chvíli, kdy proklouznou přední kola, tak se připne zadek. Takže ve chvíli, kdy na tom kluzkém povrchu se nám pěkně proklouznou přední kola, musí jít vidět, jak se připnou zadní kola. Samozřejmě u toho auta jsme to zkusili a fungovalo to. Ačkoliv auto nemá parkovací kameru, ale je tady jiná zajímavá věc a to je asistent parkování. Taky velmi důležité vyzkoušet, zda funguje. Takže auto jsme si zvedli a co tady máme dál? Máme tady nějaký únik oleje z převodovky. Doufám, že to alespoň trošku rozumně vidíte. Ramena, silem bloky, manžety, všechno vypadá relativně v pohodě. Auto je teda po operativním leasingu, takže nějaký základní servis rozhodně dostávat muselo. Já se snažím to nějak natočit, aby se to aspoň trošku viděli, ale bohužel to prostě na tom zvedáčku prostě úplně jinak nejde. No. Já už jsem si auto doprohlídnul a takovou poslední velmi důležitou věcí, kterou bych vám chtěl ukázat, tak vidíte tady tu hrdy spojku strhanou, určitě bude potřeba vyřešit. Já si vždycky ještě zkouším, jestli se nám nějak nehejbe ten kardan, ale vidíte, ten se ani nehne. Tak bez úniku, je to čistý. Suchý. Zadek auta vypadá tak, jak Passat 6-letý vypadat má. Posledním velmi důležitým identifikátorem na podvozku je klasika. Koncovky výfuku vidíte, zase se to blbě točí, ale vidíte i na těch koncovkách, že jsou krásně čistý. DPF-ko nejspíš funguje tak, jak má. S každým autem se loučím tímto způsobem.
že si samozřejmě vyzkouším zamykání. U tohoto auta mám dokonce bezklíčkový odemykání a zamykání, takže tady je to velice důležité vyzkoušet. Za to opravdu funguje, ale jak vidíte, slyšíte, funguje. Všechny dveře máme za sebou, jdeme si to shrnout, zavolat klientovi a uvidíme, jak se klient rozhodne. Jak jste již možná si všimli, na poznačníkách je leaseplán, takže auto je původem z leaseplánu. Nyní ho prodává ale jiný autobazar, autobazar na Moravě. A co jsme na autě našli, nenašli? Lakovaný zadní levý blatník, povrchovka, nic vážného. Na autě jsou zimáky, takže rozhodně bude potřeba koupit na jaře, nebo teďka, letňáky. Bude potřeba vyměnit olej s filtry a za mě takový velký otazník, plechovej zvuk při studeném startu motoru. Nejsem schopný úplně 100% identifikovat, co to může být. Samozřejmě můžete jít od vstřiků, prostě slyším to někde na vršku motoru a nejsem schopný přesně identifikovat, co to je. Na druhou stranu je to prostě věc, která tam být nemá a já ji tam slyším. Dále, co mě ještě na autě vadí, tak na to, že je to 140 kW verze, ano, sice čtyřkolka, ale tomu by tak vadit tolik nemělo, to auto prostě pocitově nejede tak, jak má. Za mě některé 110 jedou, jdou více za plynem než tahle 140 kW verze. Automana je to 167 000 km, interiér je tak trošku víc opotřebovaný, než bych si já představoval. Vím, že teďka možná budu trošku proti sobě, ale za mě prostě takhle někdy vypadají ty český leasingy. Prostě Češi s tím jezdějí, používají to, neřešej to moc, s automa v Německu takovýhle problémy nemám. Já jdu zavolat klientovi, řeknu mu všechny věci, co jsem našel a uvidíme, jak se rozhodne. Takže přátelé, ještě taková jedna věc, vzhledem k tomu, jak mě někteří hejtovali za to, jakým způsobem prověřuju, jak je olej starý a podobně, tak takhle zhruba vypadá olej po 22 tisících kilometrech. Ano, auto má teďka momentálně najeto na tento olej 22 tisíc kilometrů a vypadá velice podobně jako olej z Insigne, jestli si pamatujete v tom jednoho z prvních mých videí, jak tam byl olej 300 km po výměně a vypadal téměř totožně. Ano, opravdu takhle nemá vypadat olej po 300 km, ale na těch 22 000 km to zhruba odpovídá. Já jsem volal s klientem a musím se přiznat, že tyhle situace moc nemám rád, protože jelikož jsem měl na Moravu a auto stojí více než 400 000 korun, tak ta prověrka není úplně levná a já nerad beru peníze za to, že prostě auto jenom prověřím a řeknu, dívejte se, nekupujte to. Do poslední chvíle se tomu autu snažím nějakým způsobem dát aspoň nějakou šanci, ale prostě tohle auto opravdu je za 400 000 korun a těch chybiček, jako to, že nám trošku proniká olej na převodovce nebo že je potřeba zadu vyměnit hardy spojka, to je asi v pohodě, ale spíš jako to, že to auto nejede a jak jsem se ještě, že jsem se díval dokonce diagnosticky na DPF, jaký tam jsou hodnoty, kolik gramů má DPF a podobně, i když to jsou vlastně jenom jakoby vypočítané relativní hodnoty, ale to DPF je v pohodě. Jsem si říkal třeba, jestli to auto nejede kvůli toho, že má prostě přicpaný DPF nebo prostě nějaký EGR nebo něco podobného, ale to auto se tváří diagnosticky naprosto v pořádku, ale prostě nejede v pořádku. Troufám si říct, že s tím autem někdo klidně mohl jezdit jakoby na spotřebu a tím způsobem to auto se takhle naučí a to auto takhle funguje prostě. No, proto vždycky klientům doporučuji nejezdit rozhodně na spotřebu. Ale jak jsem říkal, prostě mně se tohle nedělá dobře, protože to prověrka stála dost peněz klienta a teďka říct klientovi, dívejte se, to auto není dobrý, ačkoliv si ho vybral on, to jako ano, ale prostě já rád beru peníze za to, že jsou klienti spokojení, koupí si dobrý auto a vědí přesně, co kupujou. Ale tohleto koupit je opravdu velmi velký riziko, protože se tady může objevit cokoliv, už jenom kvůli toho zvuku na tom motoru plechovýho, který prostě nejsem schopný úplně 100% identifikovat. A aby si klient kupoval auto za 400 tisíc a doufal, že se něco neobjeví nebo že to auto se nějakým způsobem rozjezdí, to je dost velký punk za mě teda. Já jsem volal klientovi, klient říkal, že si to nechat projít hlavou, ještě se půjdu zeptat tady majitelů, co jsou schopni udělat s cenou. Samozřejmě pro každého klienta se snažím vyjednat
co nejlepší slevu v autobazaru. Uvidíme, co dají, ale myslím si, že tenhle ten kousek není úplně tak o slevě, ale o tom, že to auto prostě není takový, jak bychom si představovali. Přátelé, já vám děkuju za sledování. Máte se určitě na co těšit v dalších dílech, v dalších videích. Já budu dál, pokud to půjde pro vás natáčet, pokud mi to dovolí podmínky, pokud mi to dovolí bazary a podobně. A dávejte na sebe pozor, dávejte pozor na to, co kupujete, a mějte se rádi. Ahoj.